Tak kluci, co jste to postavili? Sochy. A ukážeš mi, co tam máš všechno postaveno? Popíš mi to, Matýsku. Tady jsou vrageta a tady jsou už velké zvířata. Mm-hmm. Tady jsou papouky, co to dělá? Lakovci a tady jsou velké zvířata. A máte tam i vláček? Ne. Ne, nejezdíte zo vláček nebo autobus? Jo, můžu dělat vláček, ne? Jo. Tak co dělá Jeňa? Co Jeňo, s čím si hraješ? Na prince? Ne. Ne, tak na co? S Vojtou. Na kouzelníky? Teda, máte pláště kouzelnícké. A zkoušeli jste si toho prince, toho tu masku, co jste dostali od Ježíška? Tady můžou jít děti na škole. Ne, jistě ne? Ne. Si to můžete vyzkoušet. A co tady dělá Adámek s Marťou? Kluci, co stavíte? Co to bude, až to bude? Prosím? Tady, Teji, ty jsi nemocná? Co? Nebo odpočíváš, Tejinko? Odpočívám. Co? Sátorky. Tak na co si hrajete, co? Evi. To je v nemocnici nebo doma? Co? Zamávejte mi, ať maminky potom vidí s tatínkem. Tak, děkuju.